Čau choránko lidi, já vás vítám u dalšího let's play, je to zase z CSK, budeme tentokrát nebudeme hrát Jailbreak, ale Classic, jsem tady s Fighters.cz a s Milkým z Kakao TV se mnou a hrajeme teda Fighters.cz proti Kakao TV, jestli to tak chcete brát. Tak hrajeme teda na bombu, takže Milký pojď asi likvidovat bombu. Čekej. Rozdělíme se, každý je jinde, sice to bude těžší, ale nemáme šanci. Tak jo, tak vím, kde budou. Já asi. Ne, nevím. OK, jsou na Ačku, Milký. Pojď to plentnout, plentni to. Byl plentnout na Ačko. Nebo na Bčko, já nevím, já jsem si to tady popletla, já si myslím, že tam to nahoře je Ačko vždycky. Ne, doprava, no, a doprava. Tam budou. Dobře, Milký. Teď. Ne, že to dalo na Ještě je tam jeden. Teď vyšel ven, dobrý. to za tebou. Lidi, Milký skilla. Velký hacky. Jo, no. Byl by to bán. Chlupatý to zvládli. Yes. Vy musí hodit díkla ještě. Musíš chodit za mnou, teďka. Tak jo, jdeme spolu, Milký? Jsem si to koupil. Půjdeme spolu, nebo půjdeme každý sám? Asi půjdeme spolu, pojď. Tak jo, tak já jdu za tebou. Jsi díkla? Ne, tak ty si to zasloužíš, já mám zase ani štíru. chodit spolu. Aha, tak já rozumím. No tak vy můžete chodit spolu, protože vy máte bombu, takže... Hej, teď se schovej za roh. Jeden je down, beru si AK. To mám radši. Já mám radši jen 4. Tak si ji běž lít klidně. Zas holeš. Ne, kašlu. Holeš to umřel? To klou? Ne, a jo. Tak já tam jdu, já se obytu. Vím, kde je. Já to defuzuju. OK. Jsem spokojený, tak si dal, no. Je to tak. Hej, velký 5-0 už. Někam tu AK. Hej, Luke, musíme chodit spolu. Ok. No tak chtěl jsem si teda koupit to. AVPčko, jenže tady na to je divná mapa. Na Dustu už bych měl AVPčko, lidi. Ne, já chci tlumič. No. Běž zatím napřed. Ale že já budu krýt zadek. Opak. Jo, je mrtvej. Ber toho druhýho. What? Jednoho jsem vypl, sorry. Ty vole. Škoda. Já jsem mal knife v ruce. Luke, pojď za mnou, jo? Tak jdeme. Pojď tam. Tam jak půjdu já teď. Luke, pojď tam, jo? Ale někam se... Hele, že mám to... Hele, Rozdělíme se. já mám tohle, jo. Ještě tak mi řekni, kde jsou. Tady, je za tím. Zabil jsem je oba. bylo? Ty vole, nice. Oni tam hodili to tak nešli vidět, no, takže jsem to říkal. Luke, jdu za tebou teďka. Kde jsi Milky? Tady. Tak my se rozdělíme. Co to je? Nevěděl, že je za mnou. Hej, jednoho jsem zabil tam u spavnu našeho, blízko u spavnu. Já vím. Jo, tam toho... Krása, běž. Běž, v klidu, on ještě pokládá bombu. Hej, ne, tam běž, teď pokládá bombu. Jaj. Ty tam je pokladiště, kam jsi myslel, že chce jít? Já jo. Nevadí, no. Luke, teď za mnou, jo? Ty vole. No se rozdělíme. Nebo ne. Jo, rozdělíme se, Sorry. jakože. Na B. Teda jakože vlastně on ani neslyšel, rozdělíme se. Pojď za mnou. Rozdělíme se. Luke, volkuj.
Ty vole, jdou tam, jak jsem šel já. Já jsem věděl, že tam půjdou teď. Kde ty můžeš? Bacha, bacha, bacha. Koupil tak, kde první zbraň. No, to je nejhorší zbraň. Je to vyrovnaný, takže To ani nedáš na jedno ráno nikoho. Co? No, s tou zbraní, co máš ty. Ne, to je dobrý. No, začnem. To měl Milky. To je scout. Scout, to je nejhorší podle mě. Luke, za mnou. AVPčko, tak to Luke, jo, za ale... mnou, jo? Ty mám nejlepší zbraň. No ne nejlepší, ale nejlepší pistol. Ty vole, Je za rohem, bacha. no, šli tam jak já. Ne, zabil ho. Ne. Vezmem čtyřku, za tebou, vezmem čtyřku. Ne. Říkám za tebou a ty jdeš rovně. Pojď se mnou, Malky. Jo. Běž? Bacha! Ej, Luke, banán. Banán? Tomu se říká banán. Luke, pojď k banánu. Zkusím. Ty vole, jsou nahoře. Ten pídám. Kde nahoře? Já jsem před říkou. Luke, banán říkám. Sorry, že jsem byl na tom boji. Bacha. Tam je... Tam je opíček. Jsem tu. Nemůžete tam jít za záda. Luke, máš banán. Kolik času zbývá do konce? Na tom Jako radaru máš červeně. Na tom radaru máš červeně. 7,5 minuty. 7,3 minut. Co ty děláš? Ale ne, já myslím, Já jako, ju že nemám. než tahle ta bomba to Na skončí. radaru máš červeně, musíš pro ně dojít. Víš, on to ví, kde. Musíš být u bomby. Nehledej ho. A bacha. Hlídej bombu. Schovaný. Hlídej bombu. Tam dojde. Za tebou. Ale tam bude. Schovej se. Jo. Dáme. Tam, no. Vy kam jdeš? Tam je bomba. Dobrý, tady. Právě, on bude schovaný. Bacha, nechoď tak blízko nechoď. A dělej. Chápeš, že on tě vidí? Nemůžeš chodit tak blízko. No stejno teďka, 4-4 to je. Postavíme se Milky. Pojď, Luke, sem. Jsi na tom? Nevidím. Nevidíš, je? Hodil jsem tam smoke. Zabil jsem je.